Jenom samurajové, 24 to váží. Nebr. Jo, ty blaho, viděli jste to? Viděli jste to? A bém, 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 bém. Takže aloha lidi, já vás zdravím a vítám vás tentokrát u ROM Total War FFA z našeho husického srazu. Máme tady dohromady tři, dá se říct takový hosty, Crazy Man a Sid Hunt a Cezar Apprentice, který od nás skladu nejsou, ani je neznáme, prostě se k nám připojili do hry a doplnili nám do FFA 8. Takže jdu představit Black, hraje za Germány. Potom tady máme hráče Arkletin, jestli se nepletu, jo, Arkletin, a ten hraje za řecký státy. Já osobně jsem za Makedony, to jsem tady já, Stresen. Dále tady máme Ricola v podobě Kartága a Seleucidský říše Ajo 15. Budeme sledovat ovšem cestu právě tady Blacka, jeho germánského národa a s tím, jak se popere s celkovým FFA. Původním mým cílem bylo právě vybrat si tady Blacka jako soupeře, takže tímto směrem postupuju. Nicméně tady Cezar Apprentice ze svojí Británii, ze svojí britský říší postupuje poměrně rychle na Blacka a Black by byl takhle cvaknutý mezi dvouma hráčema, takže jsme se normálně domluvili. Jsme normálně na TSku, takže se domluváme a říkám, hele, otoč Blacku to na ty Británie, já jdu na Řecko. Protože jinak by byl cvaklej a to by bylo pro něho poměrně nepříznivá situace. Takhle, když jsme v FFA 8, právě takhle hrajeme s klanem, tak je velká výhoda, že Black má takhle jistotu, že já mu opravdu nevletím do zad, protože prostě tohle to se nedělá a tak Black může být v klidu, že je moje makedonská armáda, která je opravdu blízko. A když se podíváte, já tady mám totiž, moje armáda se skládá z pěti Companions Gold, což by bylo velice nepříjemné, kdyby to bouchlo právě Blackovi do zad. Já to pauznu, já ty armády budu podrobně představovat vždycky postupně, takže nejdřív se podíváme teda na tu Blackovu, která má skupiny kopeníků 1, 2, 3, 4, 5, 6 má Gold. Potom tady má Naked Fanatics, který má nevylepšené. A dále tady má Night Raiders, který jsou myslím také Gold, ale nejsem si úplně jistý. Jo, Night Raiders jedny Gold. A tady má druhé také Gold. Pak má Lučišníky, který má Gold útok. Tady taktéž a potom má tři gotické jezdce Gold. Oproti Británii, která tady má žolnéře, barbarskou jízdu, což nechápu úplně, ale dobře. Pak tady má britští vozatajové, nicméně Black na ně soustředil lukostřeleckou palbu, takže dlouho nevydržej. Potom má vybraný šermíři 1, 2, 3, 4, 5, 6 jich má. A potom má prakovníků, který věřím, že má taktéž 6. Ano, a pak má druidy. Ty druidy jsou velice dobrý, protože oni, nechápu proč má dva, stačí jeden, ono když je dáte do toho druidského módu, tam oni začnou dělat takový to hululu, hululu, nebo něco podobného a vlastně zvyšují morálku té armádě. A, teďka nám konečně naskočilo, takže všechno to je gold, už jsem se obával. Normálně galské a germánské národy onlineově FFA zvykem moc nejsou, ale tak i to se stává a tady uvidíme, jak si právě Black tady poradí, nicméně Germáni střílejí své šutry přímočelně, nejsou z boku a nejsou ani tak blízko, takže Blackovým kopiníkům neubírají. A máme tady začátek fightu, takže Warcry proběhl a vybraní čermíři právě útočí do akce, tak se jdeme podívat, jak dopadne tento útok. Takže pro Blacka to vypadá relativně vyrovnaně, co se týká formace, tady ta formace tady drží. Black do útoku posílá i lučišníky, což je velice zajímavý.
Nicméně se mu daří tady obrátit na ruby generála, který ustupuje. Jediný, co má problém, je teda na pravé straně, kde se vybraní šermíři se jim podařilo probojovat kopinickou formací. Nicméně, když se podíváme, většina Blackové armády zůstává v klidu a nehejbe se. A páže, máme tady první ústup na pravé straně. Jo, tady jsem poměrně hodně blízko. Tady Arkleten vyčlenil jezdce, takže tam se jim jdu postavit. Nicméně budeme věnovat se tady tomuhle souboji. Takže tady už Cesar Apprentice tlačí tady na druhou skupinu těch kopinníků, nicméně lučišnická palba a počet nepřátel obrací i tuto jednotku a teda opětovně ustupuje. Takže co se týká Cesar Apprentice, tak jsme ho tady sformovali. Tak já nevím, jestli tohle jsou sformované jednotky, které ustoupily, anebo ty zálohy, které má dispozici. Jestli to jsou jednotky, které byly v zálohách, tak právě udělal Apprentice velkou chybu, že je neposlal do boje už tak a nechal je takhle v zálohách, což byla velká chyba. Nicméně myslím si, že lučišnická palba tropí nemalé ztráty. Právě tady Apprentice CZ, teda Apprentice, není CZ. Tohle hráče, jak jsem říkal, neznáme. Celkově nám do počtu právě přibyli tři hráči, nás bylo z husického klanu 5. A samozřejmě jsme za to byli rádi, protože takhle jsme schopní byli odehrát FFA 8. Ježišmarja, co tady ty volové dělají? Nevím. A jsem strašně vděčný, že mi do nich nikdo nestřílí, když na to takhle koukám. Jsem rádi nevěděl, že tady jsou, to asi byla mikrochyba, ale už je stahuju. Tak, teďka tady máme konečně kavalérní souboj, do kterého se teda Apprentice se vrhnul teda s velkým úsilím, nicméně proti gotickým jezdcům za Germány to má malou šanci a vozy také ustupují, i když tety dokážou napáchat ztráty. Nicméně jejich hlavní věc nesmí zůstat v boji moc dlouho, protože pokud zůstanou v boji moc dlouho, tak potom začnou ustupovat. Já koukám, že on tady má dva vozy, to jsem si ani nevšiml. Jsem myslel, že má jenom pouze jeden. A teďka probíhá kavalérní útok ze strany Blacka. A tohle to myslím, že bude poměrně rychlá akce, protože tady ty kavalérní jednotky jsou opravdu silné. A co se týká britského národa, tak zde není jednotka, která by byla, když to takhle řeknu, schopná těmhletěm gotickým městcům uštědřit nějaký ztráty, která by byla schopná stát a bojovat proti těmto jednotkám. Jinak, jak už jsem říkal, budeme sledovat tady cestu právě tady Blacka, který tady útočí. Jediný co, tak si tady trošku střílí do těch, do té jízdy. A když se podíváte, tak se mu tady daří velice dobře nepřítele obrátit na ruby a samozřejmě noční nájezdníci neboli Night Raiders tady uspořádávají dobrou akci, která způsobuje ohromnou masivní teďka se mi to plete na ten jazyk, to je strašný, ne, masivní rout tady působí tady ten Night Raider s pomocí, s kombinací s kavalérií, která tady opravdu dělá paniku, tvoří paniku v řad právě Britů. Jinak když se podíváme, tak právě Blackovi se podařilo tuto bitvu vyhrát, tu jeho bitvu se mu podařilo vyhrát prakticky s minimálníma ztrátama, což je pro něho dobrá zpráva, protože čím... Takže Recall of Generals tady padnul, teďka tady poměrně budou docela, myslím si, střehy na právě umrtí generálů, který tady budou postupně umírat, co se týká tady tohle souboje, protože všichni jsou souboji. Když se podíváme, co zbylo Blackovi, tak Blackovi zbylo poměrně hodně vojáků. Tak tohle to byl můj generál, jestli se nepletu. Blackovi bylo poměrně dost, když se podíváme, tak má tady 1, 2, 3, 4 prapory těch kopinníků. Night Raiders taky neustědřili nějaký těžký ztráty. Jediné, kde Black opravdu zaznamenává nějaké silnější ztráty, je jeho gotická jízda. A ztrácí.
Jo, ta předtím to byl Arkletinův generál, teďka to byl můj generál, který tam padnul. Teďka to i říkali. Your general is fallen. Ano, můj generál opravdu padnul. Takže Blakeovi se tady daří vyhrávat a právě britský národ tady ustupuje a zachraňuje svoje jedny vozy a dvoje prakovníky. Dále tady ještě k dispozici koukám vybraný šermíři, který nejsem si jistý, jestli se podaří Blakeovi si jich všimnout a pobít je. Jinak tohle to je Scored Resolution, už to tentokrát není Last Man Standing, je to Scored, což má velkou výhodu v tom a... To bude zajímavé, to mě zajímá, jak dopadne. A vidíte, že tady jak ty vozy jezdí okolo té jízdy. Ono vlastně ty vozy, vlastně když to takhle řeknu, podříznou těm koním ty nohy a právě proto ty koně umírají. A vzhledem k tomu, že ta... vzhledem k tomu, že ty vozy nezůstávají nebo nejsou zacvaknutý do toho souboje, jako jste viděli v husických válkách předtím, kde jsem proti ním bojoval, to se mi podařilo v tom hluku jakoby zastavit. Ty vozy musíte zastavit a pokud je nezastavíte, tak se stane právě tady tohleto, co se právě stalo Blakeovi, který přichází o svoji kavaléry a teda tím pádem tady Británie zbývají ty šermíři a tady tenhle ten, to je ten zbytek. Nicméně, Black se tady už připravil, teď se podíváte, tady to sformoval, to je strašný. Mu tady zbylo ohromné množství vojáků. Samozřejmě, teďka to půjdeme to střihnout a půjdeme se nejdřív podívat teda na moji akci ze strany Makedonie a uvidíme, jak tato akce dopadne a budeme potom opětovně sledovat Blakeovu akci, postupně se podíváme teda na to, jak dopadly veškerý fighty a potom se vrátíme tady právě k Blakeové armádě a podíváme se, jak dopadne tady tenhle ten finální souboj úplně kompletně. Mace Run, takže tentokrát jsme u mé bitvy. Já představím svou armádu, mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Royal Parkmans, Gold, 5 Companions, Gold a jedny Peasants, který mám tamhle v zálohách. Proč jsem si je vzal, vůbec netuším, prostě jsem měl peníze na zbyt a žádný upgrade už se mi nepodařilo použít. Vzhledem k tomu, že to bylo FFA 8, tak jsem si řekl, že nebudu brát žádný lučišníky, což byla ovšem... Třeba byl ovšem velice blbej nápad, měl jsem si vzít ty lučišníky. Původně jsem postupoval teda na Blakea, ať jsem to zmiňoval, nicméně vzhledem tomu, že opravdu ten Brit tam tlačil, tak jsem se rozhodl právě postupovat na Arkletina. Tady v tomto případě se hodně modlím, že právě moje jízda mi vyhraje ten souboj. A na to vsázím, jinak Arkletin má krajčtí lučišníci, to jsou strašní zabijáci, nicméně má jenom dva prapory a tady zepředu by mi neměl dělat až tak těžké ztráty. Když se podíváme na jeho armádu, tak má 3 obrněný hoplites, velice efektivní jednotka a potom ovšem má 4 Spartan hoplites, to je šílená jednotka. To je opravdu šílený a pak má 3 tady ty řecký jezdce. Nicméně on je takhle vyčlenil, takže jsem tady se rozhoduju, že jdu po nich, že jdu do nich. Jednou jízdou, bohužel mi tady jednu jízdu cvakne, to nebyl úplně v plánu. Tady vidíte, že tady ta jízda strapí nějaký ztráty. Nicméně jedna jízda už mu ustupuje. A těch 13 se drží, dobře, 13, 12 a už přichází další jízda. A tím se zbavuju kompletně řecké jízdy, takže... Mě tady zbyde poměrně docela dobré pole působnosti, co se týče kavalérní síly. Hoplajtů, teda falangy mám taky dost relativně, takže na to relativně sázím a přemýšlím,
jak v zásadě využít tady tenhle svůj počet proti právě řekům. Nicméně právě řekové mají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pěchoty, což zrovna není úplně dobrá zpráva. Co se týká pěchoty, mají teda hodně navrh, moje falanga teda nemá moc, moje falanga určitě se jim vůbec nerovná, což je velký problém, tohle to si uvědomu. Nicméně tady krajčtí lučišníci jsou poměrně odhalený, nebo respektive nemají tady krytý Black Arkletin potom i na TeamSpeaku potom nadával, proč ustupuje, pak si všiml, že má zapnutý vlastně ten mod lučišníku, vypíná je a stahuje je. Na což si musím dát pozor, protože samozřejmě nechci přijít o kavaléry. Nicméně podívejte se, krajčí lučišníci i tak napáchali relativně ztráty, ale podařilo se mi nějaký zabít. A já se snažím svým způsobem Arklitonu armádu rozhodit a najít a izolovat nějakou tu jednotku, na kterou bych se potom mohl zaměřit. Nicméně opravdu tady Spartan Hoplites uvidíte, že tady tenhle ten souboj, co jsou Gold, což teda to je ohromná síla, obzvlášť v případě tady těch válečníků. A já se rozhoduju, že zautočím na levý křídlo právě tady Arkletina a sázím teda na svůj kavaléry, že moje kavalérie mi vyhraje tady tu bitvu. Vidíte, že tady s ní manévru, co se dá. Pokusím se s ní vjet nějakým stylem dozad. Tady třeba dělám prostě různý manévry, abych udělal co nejvíc zmatku právě v Arkletinové armádě. Tady udělám spoustu chyb, mačkám Gčko místo Fka. Občas, nevím, jestli tady to bude ten případ. Jo, tady myslím to je. Jo. Já jsem mačkal Fko, ale místo toho jsem mačkal Gčko, teda respektive chtěl jsem mačkat Fko, ale mačkal jsem Gčko. Takže tady se pokouším o útok, pojďte se Spartan Hoplites 32. Útok a ústup, takže zase ustupuju. Jich 31 tady mi jdou dozad, takže já se snažím poslat další kopiníky, nicméně mám tady zálohy, takže kopiníky oddaluju, ale podívejte se, Spartan Hoplites opravdu mi útočej. A jakmile se dostanu, tak tyhle ty moji kopiníci budou mít těžký problémy a těžký ztráty. Jo, podívejte se, jedni už ustupujou. Tady se snažím i jen já pobít, ale podívejte se, furt 21-20. Držej, a tady máme pád generála. Tady se snažím manévrovat, snažím se jednou kavalérii projet sem, tady ty kopiníky tady relativně drží. Já tady provádím další útok na generála, který tady je relativně odhalený a pokouším se ho zbavit. Nicméně tady, jak má tady ty kopiníky, tak je to poměrně riskantní situace, takže opětovně stahuju. Tak, tady se mi podařilo zabít Arkletinova generála. Takže první Spartan Hoplites je ze hry, nicméně není vůbec vyhráno. Tady jsem právě v souboji, který mi nevyhovuje. Falanga je zrušená a obrněný Hoplite už se probíjejí tou řadou. Tady jakž takž podobně, takže snažím se posílat zálohy. Tady opětovně chyba z mý strany. Fko místo Gčka, prostě. Ale nemačkal jsem to až tak pozdě, takže jakoby ta chyba nebyla až tak brutální. Nicméně i to je znát, a když se podíváte, tady ty Makedonci tady mi pochcípali, já jsem se snažil totiž přesunout na pravé křídlo. Opětovně tady probíhám útok a ústup, snažím se nějakým stylem zbavit těch hoplajtů, obzvlášť těch spartianských, ty normální hoplajty mi až zase tak netrápějí. Ale jedná se každopádně o těžce krvavý souboj. Tady se snažím probít, protože tady ty kopinníci brnění Hoplite, ano, konečně ustupujou. Mi uvolní tady to křídlo a budu moct přesunout ty jednotky sem. Tady opětovně na ty řeky, který jsem obklíčil. Když se podíváte, 19, ale prostě tyhle ty hajzlové se držej do posledního. Zaznamenávám tady ústup dvou svých jednotek, což je nemilá zpráva. Takže tady nechávám ten fight. A konečně další spartianská Hoplite ustupuje, takže zbývají dvě jednotky Spartan Hoplites, já stahuji jednotky, pokusím se seskupit armádu, ale jak říkám, tenhle ten souboj je snad jeden z nejkrvavějších, co jsem v FFA zažil. A celkově, až se podíváme celkově na ty souboje, které tady probíhaly,
To si myslím, že tohle to byla jedna z nejzajímavějších FFA, kterých jsem vůbec měl možnost se účastnit, který jsem možnost měl i vidět i ze strany Prince of Macedon, protože tady každý účastník má velice dobře sestavenou armádu, mají dobře vyupgradovanou jak naši kluci, tak i lidé z opačných týmů, nebo z týmů, který se k nám připojili, mají sestavený ty armády dobře, mají dobře vylepšený, nejedná se tady o žádnou nováčkovskou armádu, nejedná se tady o žádnou nubovskou armádu, nic podobného, všichni se do akce hrnuli, takže proto i ty zápasy tak vypadají a sami uvidíte, že každý zápas, který se odehrál a odehraje, bude bojován do posledního muže, do poslední kapky krve. Tak. A když se vydávám do útoku, tady opětovně bude Gčko místo Fka. Nepletuli se? Ne. Tentokrát už si na to dávám větší pozor. A tady totiž vidím, tady tyhle ty hoplajty, že jsou poměrně nekrytý. Takže na ně soustředuju dvoje své falangy a přesunu tady tuhletu. Bude tady poměrně rizikový útok, bude mi nic jiného nezbývá, než doufat, že tady ty hoplajty se mi daří vyklepat a daří se mi vyklepat, vážení. Takže jedna hoplajt je ze hry venku, ustupuju z kavalérií, protože tady v této souboji samozřejmě zůstat nechci. Tady ta kavalérie mi tady trošku zůstává, ale ustupuju, také se mi daří ustoupit. Bohužel tady mi zautočili spartianští hoplajté, ustupuje další obrnění hoplajté, ustupují a zbývá už pouze se zbavit dvou Spartan hoplajc a jedný obrněný hoplajc. Takže tady je souboj velice drastický souboj do posledního muže, do poslední kapky krve. Přisouvám další falangu na podporu, tady opětovně útok, nicméně on tady otáčí tu falangu, takže tady ztrácím kavaléry, to nebyl dobrý útok, to nebyl dobrý nápad. Nicméně tady mojich pár jezdců stále útočí, snaží se tu kavalérii zahnat. Spartan hoplajc, takže už zbývá poslední Spartan hoplajc a zbývá tady jediný obrněný Řekové, který otáčí. Já doufám, že to nestihne, včas útočím. Nebyl dobrý nápad, ale daří se mi vyklepat i tuhle tu jednotku, takže tady ta jednotka je taktéž mrtvá. A už tady mám jenom tady ty jezdce, tady tu falangu a posledních 13 spartianských hoplajtů. Nicméně rozhodnu se zautočit na krécké lučišníky tady touhletou jízdou, ale pak tomto otáčem bez uvědomu, že těch 13 spartian hoplajt opravdu může způsobit těžké ztráty, i když jich je jenom 13. Nicméně nakonec se daří posledním charge útokem vytřepat i tuto poslední jednotku, která bojovala do posledního muže a napáchala těžké ztráty. Tak, teďka ty krajčtí lučišníci naštěstí umírají tady proti mý lehký pěchotě. A když se podíváte, tak Arkleten mi opravdu nedal nic zadarmo. A tento souboj byl bojován opravdu zuřivě. A ať jsem se snažil sebe víc, co to šlo, tak mi zbyly pouze dvě tady ty vyčerpaný královský kopiníci ze strany Makedonie a asi 4 jízdní jednotky, nicméně každá o počtu zhruba 3 až 2 mužů, takže zas tak velké vítězství to nebylo. A než se podíváme na souboj Ricola versus tady IO 15, tak se podíváme tady na kavalérní souboj IO 15 versus mí za stranu Makedonie. Já tady vidím, že prostě těch jezdců už má hodně. A je mi jasné, že tenhle ten příchozí útok už na nejvyšší pravděpodobnost nepřežiju, i kdybych chtěl, protože těch jednotek mi zbylo opravdu moc málo. Když se podíváte tady tyhle ty, zbylo mi opravdu hodně, ale musím říct, že jsem se to opravdu užil. A už se těším, až se podívám na zápas právě Aja a právě Ricola, který se odehráli tamhle dole v nížině, takže tady se snažím nějakým stylem odchytit. Tak, tady útok, tady opětovně F-ko G-čko, takže zase moje chyba. Nicméně útočím, daří se mi vyklepat
jednu Iowa kavalérii. Další útok, další Iowa kavalérie, tady se mi snažím se útočit a falanga je připravená a Iowa další kavalérie ustupuje, takže Iowa zbývá poslední katafráci zase Ludskou říši. Já vidím, že jsou tady vyčerpaní, takže nicméně jsem se nevšiml, že moji jsou taky vyčerpaní a unavení, což byla chyba z mé strany. Nicméně právě jsem doufal, že moje spojená síla kavalérie nakonec se podaří vyštípat tady tu unavenou Seleucidskou říši, to je tu jízdu katafráku. Nicméně moje jízda byla taktéž unavená a samozřejmě neměl to takový efekt, jaký jsem doufal. Protože katafráci jsou obrněná jízda a jakmile se unaví, tak není efektivní. Tady Ajo dobře zareagoval, já jsem nestačil postavit pajky dobře, kopí a jsme tady v zuřivém zápasu. Ajo nevytahuje palcáty, jemu se to nějak nedařilo, mluvili jsme spolu, jak jsem říkal, jsme na TSku, takže on se mě ptal ještě, já jsem mu říkal teda altem, on říkal, to je divný, mě alt prostě nějak nefunguje, oni to nechtějí vytáhnout. Takže z nějakého důvodu mu to nechtěli vytáhnout, ale teďka už vytahujou a samozřejmě doráží i moje poslední pikemeny. Takže moje účast tady v FFA, co se týče armádně a s mojí armádou tady končí, moje armáda se ustupuje na útěk. Prostě Arkletin tady mi nenechal skoro žádný jednotky. Ještě si jednou prohlídneme bitevní vřavu, která se tady udála, vidíte, že tady kavalérie. Spoustu mrtvých mužů, ten boj se tady odehrával všude, kde se dalo. Nic nebylo vybojováno zadarmo a tady v tom FFA 8 husických válek z 13.1.2013 sami uvidíte, že nic nikdy nebylo dáno zadarmo v žádné bitvě. Takže jdeme se podívat na Seleucid versus Kartágo, takže... Takže jsme u bitvy Kartágo versus Seleucidská říše. A jdeme se podívat na kombinaci armády, co má Kartágo. Takže teďka zase normální hlas. Takže Kartágo tady má 1, 2, 3, 4 chrámové gardy gold. Dále tady má punskou pěchotu, dvakrát gold. Generálová stráž, to je velice drahá jednotka, nicméně gold. Jízdní chrámovou gardu, dvakrát gold. A na druhém křídle také, takže 4x chrámová jízda gold. Seleucidská říše oproti tomu má 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 gold falangy, 1 gold Seleucidská říše legionáři a 4x gold katafráci, jestli se nepletu. Ne, gold nejsi. Jo, gold. Takže co tady můžeme vidět, tak Ajo se snaží Ricola vylákat do kavalérního souboje, protože samozřejmě katafráci tu chrámovou jízdu dokážou porazit. Potom, když se tady na to podíváme, tak Seleucidská říše má velkou nevýhodu proti Kartágu, právě co se týká v pěchotě, nicméně vede zase v lučišníkách. Ricolova velká naděje tady se zapojit do střetu s pěchotou, protože jeho pěchota absolutně vymete půdu právě tady se spikemanama nebo s falangou Seleucidské říše. Je jediný co, tak čo se může právě Kartágo obávat, je kavalérní síly Seleucidské říše. Nicméně Ricol věří svým jezdcům a posílá je do kavalérního souboje s katafrákama. Daří se mu tady relativně obklíčit, nicméně když se podíváte, tak to je ta chrámová jízda. Tady docela kapé, už dvě prapory ustupuje třetí prapor a zbývá poslední čtvrtý prapor. Tady by Ricol měl tvrdě pušovat právě na tu pěchotu. Nicméně myslím, že se soustředí na kavalérní souboj. Tady se mu tady bohužel nepodařilo vyhrát, tady vidíme katafráci vytáhli palcáty, což možná nevím, jestli se Ajo všimnul, protože jsme se, jak jsem v minulém videu se zmiňoval, tak Ajo říkal, že mu je nevytahujou, ale tady v záznamu vidíme, že nakonec teda vytáhli. Dobrá zpráva pro Seleucidskou říši, špatná zpráva pro Kartágo, nicméně. Takže schyluje se k pěchotnímu souboji.
Nicméně teďka Kartáku jde i o čas, protože teďka záleží, jak rychle se mu podaří probojovat se Kopenickou hradbou Seleucidské říše, aniž by na ně nezautočili Seleucidský katafrákové. Ale ještě není po boji, protože Ricolovi se právě vrací kavalérie. To znamená, že zde šance na vítězství ještě opětovně je. To mě zajímá, o co tady... A jo, 15 útočí, nicméně stahuje, což dělá zajisté dobře. Protože nabodnout se nakopí i punské pěchoty zrovna není dobrá zpráva. Tak, to máme britského generála, který bojuje právě proti Blackovi za stranu A. Tady opětovně probíhá nějaký útok. Koukám, že Ajo je tady odhodlán se zbavit nepřátelského generála. Nicméně to úplně není úplně nejlepší nápad. Jednak generál Bodyguard je velice efektivní, velice silná jednotka. A pak je tady hodně kopitníků, který dokážou nadělat problémy. Co se týká lučišnického souboje, o který jste tady probíhá, tak je jasné, že Seleucidská říše v tomhle souboji bude mít velice navrch. Protože těch lučišníků má víc, Kartágo má pouhé prakovníky. Ale myslím, že tím se to i vyrovnává, protože Kartágo má relativně slušnou jízdu a velice excelentní pěchotu. Nicméně tady asi chvilka nepozornosti z Ricolovy strany. Karta a Seleucidská říše útočí na poslední zbytky kavalérie. Daří se vyštípat a tak vítězí v tomto souboji, kavalérním souboji. Nicméně Ricol jde do boje, do souboje a uvidíme, jak se tento souboj podaří. V pěchotním souboji má ohromnou velkou naději. Nicméně největší jeho problém Ricola je právě sformovaná katafrácká jízda, která je tamhle v zádech. A právě tyto hoši silným útokem dokážou tady tu chramovou gardu obrátit na ruby. Tak teď uvidíme, doufám, že Ricolo vypnul guard mode. Pokud ne, tak tady nemusí se mu podařit probít. Tady ty jednotky tady zvláštně postupují a umírají. Takže vypadá to, že... Teď jsem si jistý, jestli Ricolo vypnul guard mode. Uvidíme za chvíli. Nicméně třeba tady ta jednotka je naprosto odchycená a odhalená. A tady se podívejte, tady ta garda generálská, podařilo se jim zabít dva katafráky. Katafrácká jízda tady má velkou příležitost zautočit. Ricol teda opět opravdu má vypnutý guard mode, je to vidět. Daří se mu tady vyštípat pěchotu. Nicméně katafráci tady útočí na generála, ale čelně, co se týká spearmenů. Ale stále nic není ztraceno, tady pokud proběhne drtivý útok katafrácké jízdy tady na ten, tady do tohohle blobu, tak trošku se to seká, to se omlouvám, já to jdu pauznout, protože vypadá to, že dochází místo na disku. Tak. Takže opravdu to bylo místem na disku, takže jdeme se podívat, jak ten finální souboj dopadne. Katafráci jsou tady v souboji, teďka je otázka, jestli vytáhnou palcáty, pokud se jim to podaří, vytáhnou palcáty. Tak tady tohleta kartaginská armáda dopadne velice špatně. Když se podíváte, ty ústupy tady opravdu probíhají. Katafráci se stahujou, nicméně tohleto působí na morálku a... Dvě chrámové gardy právě ustupují z bitvy. A punská pěchota. Tady momentálně, tady proběhne... A? Takže punská pěchota tady... Je obklíčena, nicméně vzhledem tomu, že jich je málo v jednotce, tak je jenom otázka času, než tady pomřou. Nemají moc velkou šanci na přežití a ustupujou. A vidíme tady masovní ústup, teďka už zbývá poslední chrámová garda, na který jakmile proběhne, myslím si, katafrácký kavalérní brutální útok, tak si myslím, že tady bude jejich konec.
Takže Katafrát si opravdu točí a bém ho. Ano, chrámová garda ustupuje, bere to masivní rout a generál kartaginské armády právě umírá a Seleucidská říše, ač tady zbývají poslední ještě jednotky, tak Seleucidská říše se v tomto souboji 1v1 v FFA 8 stává vítězným národem a samozřejmě ještě dále pokračuje. Takže toto umrtí generála už jsme viděli. Teďka tady posledních 13, který pravděpodobně síle početní z převaze už nevydržej. Ale podíváme se na cestu těch 12 chrámových jednotek. Už jich jenom 10. Snaží se dostat přes tu falangu. Ale ten počet je opravdu znát, už jich je pouhých 9. A ustupujou. Takže kartaginská armáda právě prohrála do posledního muže opětovně souboj. Nicméně, když se na to podíváme, tak Seleucidské říši toho moc nezbylo. Zůstávají tady poslední dvě falangy, pár těch lučišníků a pár katafráků, který už jsme viděli. Tyto katafráci se vrhnou na mojí zbylou makedonskou říši, na mojí zbylých pár vojáčků z Makedonců a dvě tyto katafrácké kavalérní jednotky, tato a tato, opustí bitevní bojiště a zemře a právě Ajovi 15 bude pouhá tady ta poslední katafrácká jízda ještě s menšíma ztrátama. Takže tady poslední souboj, který nám ještě zbývá v 1v1, první utkání FFA 8 nám zbývá ještě Rom versus Arménia, takže na tento souboj se jdeme podívat a potom už nás čeká finálový zápasy přeživších, takže zatím takže pomohám. Teďka tentokrát u Římu a to Sidhunt, jeden z účastníků, který se k nám připojil do našich husitských válek a tak díky tomuhle vytvořil FFA 8, které se událo na těchto pláních. Proti němu stojí arménská říše v podobě Crazy Man, tyto lidi opravdu neznáme, nejsou od nás kenu, nejsou to ani žádný lidi, který bychom nějakým jiným způsobem znali. Jsou to náhodně připojení hráči. Nicméně, jak už jsem zmiňoval, tak jedná se o armády, který mají velice dobře postavený upgradey a právě proto vytvořili, právě proto se tady vytvořilo na těch pláních dle mého názoru velice zajímavý FFA, ve kterých se odehrály neskutečně zajímavé bitvy. A právě na jednu z nich se jdeme podívat. Tento hráč disponujeme 4 Urban Cohorts. 1, 2, 3, 4, 5 praetoriánské jízdy. A 1, 2, 3, 4, 5 římských lučišníků. Všechno je gold. Což je velice zajímavé, obzvláště u lučišníků. A jdeme se podívat na arménského protivníka, který má těžké kopitníky, 4 prapory gold, 2 prapory lučišníků gold a arménský legionáře, 4 z nich gold, což si myslím, že není úplně dobrá volba, protože římský legionáři tohoto stylu nejsou nic moc, ještě když se podíváme na jejich obrnění, tak je jasné, že to jsou legionáři typu rané legionáři a tyto legionáři opravdu nebudou mít žádnou šanci proti praetoriánské kouhortě, neboli Urban Cohorts. Trošku navýšíme zvuk, myslím si, že to... Tak. Dále má prapory Camel Riders, má 4, wow! Ty jsou gold? Ne, nejsou gold. Mají na nich 3 upgradey, pravděpodobně silver bronze nebo něco takového. Což je velice zajímavá kombinace. Tady ty Camel Riders, oni jsou dobrý, protože vlastně to děsí jízdu. To je ten pach těch... těch, jak jsem říkal, ježišmere, teďka jsem to zapomněl. Velbloudů, jasný, takhle se jmenujou. Velbloudů, tak to děsí jízdu. Nicméně... tak jako tak, jo, to jsou lučišníci, tak toho jsem si nevšiml. Tohle to si myslím, že není CVB, bylo to CVB Rules, nicméně CVB Rules tady evident platí, že maximálně 2 jízdní lučišníky. Doufám, že se to nepletu, ale myslím si, že to tak je.
Nicméně on je nemá v tom kruhu, nemá aktivovaný a už aktivuje. Protože pokud nemáte ten aktivovaný kruh, tak ty lučišníci jako takový, když je takhle postavíte, tam poměrně umírají docela rychle. Nicméně má těch prapůrů relativně málo. Protivník římský, neboli Sidhant, má právě těle těch praporů 5. A myslím si, že v zásadě tady tyhle ty jezdce nakonec stejně ustřílí. Dává tady městskou gardu, dává do želví formace, což, no, nevím proč, není důvod. To je ty městská garda, neboli Urban Cohorts, i čelně štítama ustojí jakoukoliv palbu, protože ty štíty mají opravdu vysoký, velký teda. A tady ta obrana štítová se používá hlavně, nebo používala... General Spear. A tak tady ta formace se používá proti městům. Když obleháte města, chrání to před tou palbou, před tím kamením, ale v zásadě v bitvě jako takové se to nepoužívá. Ač ve filmu Gladiátor to tak bylo, tak se to normálně nepoužívá. Není to... V zásadě to není moc efektivní. Ono potom ty pěchotu máte takhle postavenou a než se opětovně podaří nějak dobře sformovat, tak to nějak zabere. Takže Camel Riders neboli lučišníci se stahujou, tuto bitvu, krátkou lukostřeleckou bitvu, relativně dost slušně projeli. Sice tady je spoustu mrtvých lučišníků, což se aspoň podařilo napáchat nějaké ztráty, nicméně v jednotcích je relativně málo a tak nejsou schopní napůsobit větší ztráty, než by třeba tenhle ten právě z Armény Crazy Man, než by právě očekával. Tak. No rozhodně to je to ještě zajímavá bitva, trošku to zrychlíme, protože ať se to trošku pohne. Koukám, že Senát má poměrně roztáhlé formace, což já nejsem zrovna obdivovatel, nebo respektive nemyslím si, že zrovna tohle je úplně nejlepší postup, nicméně v případě asi Urban Coast to je v zásadě jedno, ale pokud by protivník třeba proti Seleucidu, případně Makedonie vám bouchla do takhle roztáhnutý řady, pravděpodobně i čelně, tak by napáchala nějaké ztráty. Tady momentálně uvidíte palbu, která je soustředěna na tety Urban Cohorts, což je chyba. Když se podíváte tety, ono jim vůbec neuberou, jsou to gold, takže ta pravděpodobnost, že se jim podaří zabít vůbec jedno z těchto elitní pěchoty je velice nízká. Když už používáte ty lučišníky proti takhle elitní armádě, tak je dobré je postavit dozadu, do boku. Platí to u jakékoliv lepší pěchoty, Makedonie, Řím, Seleucidská říše a podobně. Nicméně samozřejmě falance to bude ubírat víc, ale tady těmhle těm to neubere. Protivník, koukám, přemysťuje palbu právě na ty lučišníky už, což je správná volba. Ale přece jenom těch lučišníků má Sidhant opravdu velké množství a když se podíváme, tak Arménie prohrává tenhle ten lučišnický souboj, co se dalo očekávat. Jinak zatím nemáme žádné sekundární ztráty. To možná bude generál. Ano, tady máme jednoho padlýho legionáře na straně Crazymana pod sílou té lučišnické palby. A nicméně Crazyman se dostává do situace, ve které on bude muset být ten, který zautočí. Nicméně jeho... Tak jak můžete vidět, tak veškerý souboje už momentálně probíhají na mapě. Támhle Black už myslím porazil dokonce svého britského kolegu a momentálně síla lučišnické palby donucuje Arménii zaútočit a táhnout dopředu. Zajímalo by mě, jestli má schovaný nějakou kavalérii, jestli tam je schovaný ty katafráci nebo ty Capedition kavalérii. Nicméně vypadá to, že ne, protože ta armáda je poměrně velká. Ne, tak je to schované. Je to schované, tady máme 3 katafráky arménský, což je velice správná volba, gold. Aspoň myslím, že jsou 3, vypadá to tak. Což samozřejmě určitě dává
arménskému hráči určitou výhodu. A lučišníka má... Ne, to nejsou lučišníka, beduinští válečníci. Tak tohle je velká chyba ze strany Arménie, tady tyhle ty beduinští válečníci. Je to správná volba proti kavalérii, to nic určitě proti. Dodává to morální, nebo snižuje to morální výhodu právě proti Římanům. Protože jak jsem říkal, ty velbloudi děsí koně svým pachem. To platí i u slonů. Nicméně, pokud je použijete takhle odděleně, tak samozřejmě proti takhle silné kavalérii, kterou disponuje právě Řím, nenadělají vůbec nic. Je to potřeba nejlépe použít právě s kombinací s katafrákama. Tak, momentálně už dochází k souboji. Nějaký ty pilas proběhly, jo, ale podívejte se, tady ty kopinici už ustupujou. Tady je vidět, že na ně bylo použito spoustu pilas. A právě legionáři využívají svoji sílu, svoji pilas a uvidíme, jak to je ten souboj ještě dopadne. Nicméně Arménia tady využívá svoji výhody na svém pravém křídle, kde se jí daří vybít právě praetoriánskou kavalérii. Ale, teďka je obklíčený. Praetoriáni oni něco vydržej, takže teďka je jenom otázka času. Jestli se Arméncovi podaří vyhrát tady nad kavalérií tak, aby neměl zase tak brutální ztráty, anebo se mu to nepodaří. Samozřejmě v případě, že by se mu to nepodařilo, tak jeho vítězství v této bitvě, tady ty šance budou velice malé, protože jeho pěchota proti Urban Cohorts nebude mít valnou šanci. A vypadá to, že se jim daří vyhrát. Tady Arménii se podařilo odrazit tady tyto kavaléry. Ale když se na to podíváme, tak Arménii už nezbývá moc kavalérie. To znamená, že nebude mít příliš velkou naději použít Hemren a Envil právě na této Urban Cohorts, který tady vyloženě dělají si srandu zajistě těch jednotek a prochází tady ohromnému masakru arménské pěchoty, která tady drtivě prohrává proti právě Urban Cohorts. Když se podíváme, ztráty Urban Cohorts jsou poměrně nízký. Samozřejmě, že ztráty zaznamenaly. A konečně tady probíhá útok dozad římským Urban Cohorts, neboli městské gardě. A tady ta jednotka tady pravděpodobně zaklepe. Arménia nevytahuje palcáty, to je velká škoda, protože kdyby se jim podařilo vytáhnout, nebo kdyby je vytáhl, tak samozřejmě ty Urban Cohorts by tady úplně, ale dojista pobyly. Tak, Urban Cohorts ustupuje. No nicméně Arménii zbývá už jenom opravdu málo kavalérie. Jedna ustupuje. Tak, jsou tady některé jednotky. Arménii ustupuje poslední kavalérie. Tady je 4 jízda, která vzhledem k tomu, že Urban Cohorts už s nikým nebojují, nejsou zafixovaný v tom boji, tak samozřejmě tady tenhle ten souboj se jim daří vyhrát. Takže Arménia proti Římu tady prohrává. Takže tady na této straně je vítězný opět Řím a Arménia bude ustupovat z boje. Nicméně i tak tento souboj byl velice krvavý pro Římany. Římani tady ztratili veškerou svoji sílu, co se týká kavalérie, na kterou evidentně sázeli už jenom díky tomu rozestavení armády, který měli 4 Urban Cohorts a měli hlavně 5 kavalérie. 5 kusů kavalérie, která už neexistuje. Takže tady jsou poslední kopinici, kteří se pokusí pobít tady ty lučišníky, ale myslím si, že ustupujou. Ne? Tak teďka ustupujou. Jo. Teďka už zaznamenává ústup poslední arménská jednotka. Nebudu počítat ty lučišníky a tady ty Camel Riders s lukama. Protože ty už v zásadě nestačí napáchat nic. Je jich pouze málo. Koukám, že arménský ovšem jednotky jsou odhodlány v boj, protože teďka momentálně se vrací další kopinická jednotka těžkých kopinníků arménců. Nicméně tady ta jednotka je poměrně, je to shit prostě. Ale i tak tady ta jednotka dokáže něco svýho v boji. Jejich hlavní princip je zafixovat, když hrajete za Arménie nepřítele, a potom udeřit svýma katafrákama dozad a tak rozpoutat
paniku v nepřátelských řadách a hromadný ústup. Tak, koukám, že tady ještě Arménci budou probíhat nějakou tu palbou a snažit se pobít aspoň část té městské gardy. Nicméně, to vypadá vážení celé. Jdeme se teda vrátit k pokračování a jdeme se vrátit k Blackovi, který tady, jak už jsme viděli před chvílí, vydrbal poslední Británii a zůstala mu velká armáda, takže jeho šance momentálně v FFA, v tomhletom FFA jsou víc než nadějné, protože všem ostatním přeživším Římanům, Seleucidské říši, Makedonie, vysíhá tamhle pomalu umírám. A zbyly největší počty a teda asi největší šance na to vítězství tady v tomhletom 8 FFA. Nicméně teďka to bude relativně honička, protože jsou hráčové, všichni jsou rozdělený, vidíte, že jsou od sebe opravdu hodně vzdálené ty jednotky, takže se vrátíme, až se ta akce bude trošku blížit a až to bude trošku více rozhodující.